Chtěli byste si vytvořit aplikaci, ale nemáte statisíce na vývojáře? Díky moderním technologiím a vibecodingu se to všechno mění. Vibecoding jednoduše znamená, že programujete ve vašem rodném jazyce. Nemusíte ovládat programování, ani nepotřebujete velké technické znalosti. Rovnou vás to naučím. Prostě otevřete nástroj Google AI Studio, rozklikněte záložku Build a přirozeným jazykem napište, co by vaše aplikace měla dělat a jak by měla vypadat. AI ji během pár minut napíše za vás. Já osobně jsem ze střední školy pochytil jen základy HTML, které jsem stejně při Vibecodu ani nevyužil. A i tak jsem si už dnes díky tomu jednoduše vytvořil komplexní RPG hru, e-shop, firemní aplikaci, která automatizuje značnou část marketingu, aplikaci, která hlídá osobní finance a dokonce i jednu, která díky AI analyzuje z fotek makroživiny, hlídá vytíženost svalů a vytváří mi jídelníčky a tréninkové plány na míru. Běžte si to vyzkoušet ještě dnes a sledujte DigiFest pro více užitečných tipů ze světa AI.